Dámy a pánové, dovolte, abych vám představila velkého Gatsbyho, ovšem v přestrojení za herce Ivana Dejmala. Dobrý den. Dobrý den. Tak nejprve mi musíte říct, jaké to je vydat se ve stopách Roberta Redforda nebo Leonarda DiCapria, což jsou teď vlastně nejznámější představitelé této role. Tak v těch stopách já jsem si, když jsem se dozvěděl, že budu velkého Gatsbyho hrát, tak jsem si přečetl knížku. A ta se mi velice líbila a potom až v průběhu zkoušení, asi 14 dní před premiérou, protože jsem měl dříve strach, že by mě ten film někam zavedl, tak jsem se nekoukal, ale pak jsem si řekl, že si myslím, že už tu roli mám nějak v hlavě chytlou, takže se můžu podívat na film, tak jsem viděl Roberta Redforda, jsem neviděl, viděl jsem jenom Leonarda DiCapria a ten film se mi hrubě nelíbil, mě strašně rozčílil. Asi v konfrontaci s tou naší divadelní verzí, takže jsem si říkal, že vůbec nevadilo, že jsem se na něj koukl, naopak mě tak nějak zdravě popudil a jsem rád, že na jevišti Jiřího Mirona to hrajeme trošku něčem jiném. Aha, no já jsem tu knížku četla taky mockrát a právě se mi zdálo trošičku něco jiného ta kniha a to představení, které vzniklo, takže kdo ten text upravoval? Byla to Rebecca Kricheldorf. Což je Němka, která vlastně napsala tu dramatizaci, tuším před pár lety. Myslím, že před 3 lety byla premiéra v Hamburku. A teď se hraje Velký Gatsby i v Berlíně. A my jsme teda třetí divadlo v Tuzemsku, které její dramatizaci uvádí. Tam je to hodně moderní vlastně, to není až tak moc Francis Scott Fitzgerald, to už je spíše, vy jste to posunuli i časově, protože to je vlastně příběh jazzového věku, který se odehrává za doby prohibice. Vy jste nechali Gatsbyho jako pašeráka, ale posunuli jste to do doby, kdy už prohibice vlastně není. Je to tak, ta otázka tam, je to vlastně taková nějaké, je to retro současnost, teď se spousta těch vln vrací, prohibice samozřejmě ne, ale myslím, že ta moda, ten styl a vůbec třeba oblékání a podobně, že se to hodně vrací a že je to hodně v módě, tak to si myslím, že se vrací a pan režisér Petr Gábor to takto zasadil vlastně do současnosti, i když s těmi retro prvky. Takže je pravda, že ta dramatizace je moderní a myslím si, že spíše než otázky té prohibice a podobně se tam řeší nebo se klade důraz spíše na ty otázky vztahové a na různé krize dnešní společnosti, které tam snad byly patrné. Ano, ano, tam jsem si všimla, že tam autor vsunul i vlastně vlastní myšlenky dnešních problémů mezilidských, takže teď je pro mě otázka, jak vaši kolegové, s kým se vám tam dobře hraje, jsou tam nějaké alternace, čí výkon byste vyzdvihl, mě okouzlila třeba Pavla Kavková? Tak jsou to moji kolegové. Já myslím, že nějakou partu v Národním divadle Moravskoslezské máme dobrou, já se tam cítím moc dobře, takže se mi se všemi zkouší dobře a za to jsem moc rád, to radši zaklepu, ale samozřejmě s někým se na tom jevišti potkáte více, s někým méně, tak já bych tady třeba vyzdvihl spolupráci s Robertem Fintou, který vlastně hrál tu hlavní roli toho Nika Kerevy. No a tak hlavní roli, no to je právě, že třeba té knize mi nepřipadá až tak hlavní role ten průvodce a na tom jevišti to tak opravdu vypadalo. Ano, spíše je Gatsby titulní role, když to hlavní role je ten Nick Kerevy. A ten je vypravěč v té knize. Ano, a my se s Robertem potkáváme teď poměrně dost často, sedíme spolu na šatně a máme k sobě tak nějak vždycky blízko, takže s ním se mi dělalo dobře, že jsme mohli o těch věcech diskutovat i po zkoušce, řešit různé věci, nebáli jsme se jeden druhého připomínkovat nebo si dát nějakou radu, vyjít si vstříc, což je vždycky příjemné. A jakým režisérem je pan Petr Gábor? Je ten, který ponechává prostor hercům, anebo naopak už má svoji představu a chce po vás, abyste ji přesně stvárnili? To je těžká otázka, já myslím, že od všeho trochu. No, že když jsme v nesnázích, tak nám určitě dokáže pomoct nějakou aranží nebo vlastně předáním té jeho vize, co by po nás chtěl. Ale myslím si, že stanoví nějaké mantinely, ve kterých my si můžeme volně bruslit a určitě to není z těch režisérů, kteří, když člověk něco nabídne nebo řekne svůj názor, tak by řekl ne, já to chci takhle, jinak to nebude, to určitě ne. Takže se s ním dá taky mluvit a diskutovat a myslím, že, nebo doufám, že spousta věcí vzešla i od nás a že to byla nějaká vzájemná spolupráce, vzájemný dialog, který
snad vyústil v pěkné představení. A co na tom vlastně bylo nejtěžší uchopit Gatsbyho, protože příběh Gatsbyho, jak všichni víme, je příběh chudého chlapce, který se v americké uniformě zamiloval do velmi bohaté dívky z nejvyšší společnosti, zbohatl neúplně legálním způsobem, no a pak se jí snaží získat a dohnat tu noblesu, která, se kterou ona vyrůstala, že? Tak co tam bylo vlastně nejtěžší v té roli? Tak ta role je zajímavá tím, že vlastně Jay Gatsby je postava, kterou si vytvořil ve své hlavě Jimmy Gates, což je vlastně ten mladík, který se zamiluje, pak jde do té války a když se vrátí, tak si dá tenhle ten pseudonym a začne se honit za tou velikou iluzí své lásky, ke které si myslí, že mu bude stačit to, že má. Protože má parádní bejvák a spoustu peněz navrch, ať už jedno z jakýchkoliv zdrojů, ale takže je to vlastně takové divadlo na divadle, řekl bych, nebo je to postava člověka, který kolem sebe postavil tak hrubou zeď a obrnil se a vytvořil si jakousi nadstavbu sama sebe. Takže v tom si myslím, že je to složité, aby byly obě ty roviny nějak patrné, že on v podstatě nějak vystupuje, nějak tvoří, ale když ho nějaké situace dovedou do krajních mezí, tak si myslím, že se najednou objeví ten mladík, který nemá to nonšalantní vystupování a který nemá tohle to všechno, ale objeví se ten schudlý mladík. Ano, ta krize v tom hotelu, kdy vlastně napadne toho Toma Buchanana. Ano, tam se to všecko, to je ten vrcholný moment. Já myslím, že dámy a pánové, kdo milujete Francise Scotta Fitzgeralda stejně jako já a vidíte tohoto atraktivního mladého muže a talentovaného umělce, tak určitě neuděláte chybu, když se na Gatsbyho přijdete opět podívat. A já vám velice děkuji za rozhovor. Díky, budeme moc rádi, když diváci přijdou. Díky.